Vítejte u dnešního videa. Přemýšlíte, kým jste tak mohli být v minulém životě? V dnešním videu si uděláme krátký test, který vám možná na tuto otázku odpoví. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Vyberte vždy jednu z možností. Když přemýšlíš o svém minulém životě, co se ti tak matně vybavuje? Za A rodina, za B zábava, za C škola a učení, za D cestování, anebo za E úspěchy a ocenění. Které z těchto zvířat tě nejvíce vystihuje? Na čem ti nejvíce záleží? Za A poznávání nových věcí, za B spravedlnost, za C umění a historie, za D cestování, anebo za E zdokonalování se. Jaká je tvoje nejstarší vzpomínka? Za A vzpomínka z cestování, za B něco si vyráběl, za C tvoje narozeninová oslava, za D hraní si s kamarády, anebo za E něco jiného. Vyber osobnost, která ti je nejblíže. Za A Rihanna, za B Albert Einstein, za C Michael Jordan, za D Mahatma Gandhi, anebo za E Neil Armstrong. Co nejraději sleduješ v televizi? Za A filmy, za B zpravodajství, za C dokumenty o přírodě, zvířatech či geografii, za D sporty, anebo za E dokumenty o vědě a technice. Kdy máš nejčastěji déjà vu? Za A při hádkách a sporech, za B při různých fyzických aktivitách, za C na nových místech, anebo za D při potkání nových lidí. Jaké odvětví je ti nejbližší? Za A medicína, za B film, za C fotografie, za D věda, anebo za E sport. Jaké postavení máš ve své rodině? Za A všeználek, za B bláznivá duše, za C ten, kdo všechno zařizuje, za D lenoch, anebo za E šéf. Jaké jsou tvé záliby? Za A čtení knih, za B sportování, za C dobrovolnictví, anebo za D užívání si života. Pokud si získal méně než 180 bodů, tak si v minulém životě byl celebritou. Tvé odpovědi naznačují, že si měl silnou osobnost. Byl si často středem pozornosti a mnoho lidí tě milovalo a uznávalo. Pokud si získal 180 až 260 bodů, tak si v minulém životě byl sportovcem. Sportovní aktivity pro tebe znamenaly celý tvůj život. Měl si vysoké cíle, silnou vůli a jen těžko se našel soupeř, který by ti mohl konkurovat.
Pokud si získal 270 až 350 bodů, tak si v minulém životě byl cestovatelem. Podle tvých odpovědí je jasné, že tě odjakživa zajímalo objevování a poznávání nových míst a kultur. Možná jsi byl významný mořeplavec, ale možná taky jen chudý kočovník. Každopádně cestování bylo smyslem tvého života. Pokud si získal 360 až 440 bodů, tak si v minulém životě byl vědcem. Tvá vysoká inteligence a chuť přinést lidstvu něco užitečného tě v minulém životě zavedla na dráhu vědy a výzkumu. Možná ses dokonce podílel i na něčem, co používáme až dodnes. Pokud si získal 450 a více bodů, tak si v minulém životě byl válečníkem. Byl jsi odhodlaným člověkem, který bojuje především za dobro a spravedlnost. A každý, kdo se ti postavil, měl velký problém. Statečnost, odhodlání a hrdost, to jsou vlastnosti, které tě perfektně vystihují. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.